Фресенска, Жех, Лоренска, хаю, хай. Jaj, to už to tam měl nasypat, ty vole, debil. Podoj kráv. Co tam vidíš, ty vole, na žlutý, ty vole. No ale máš do té čáry, ty vole, ty vole. Tě fakuj, vole. M***o, vole. Kumilní, vole. Moc pěkný, holky, moc pěkný, fakt pěkný. Ty vole, víc idiotský, vole, už jsi si to byl fakt, ty vole, nemohu, vole. To seš prostě p***a, vole. Minula se? Tak kum... Což je to na benzíně? Kam pojedeš, ty vole? Město? Co? Co měli? No. 15.
To je debil, ty vole. Na vás! Probíš? Na vás! A proč? Probíždíš! Sorveď! Co po nám seš, ty zrůdo?